Servus lidi, vítám vás u další videa ze hry Shake and Fidget. No a dneska snad konečně dozrál ten čas k tomu, aby jsme si po dvou letech téměř na S15 zdolali dalšího stinného bose, a to teda stinného Fidgeta. Už tady bylo jedno video, ve kterém jsem se ho pokoušel zdolávat s nějakou 0,3% šancí a nevyšlo to, ačkoliv jsem na něj nasypal, myslím, přes 1000 hub. Každopádně teďka, od té doby jsem se brutálně vylepšil a myslím si, že by tam teďka měla být šance něco kolem 1%, ale nezadával jsem to vůbec o Sofetools, protože mi přijde, že ta stránka teďka hrozně skemuje poslední dobou, takže dneska to bude velký překvapení, jak pro mě, tak pro vás, jak toho týpka budeme dávat. Ale jak říkám, aby rate tam proběhl, takže měli bychom ho dneska snad už konečně dát na levelu 589. Pojďme se ale předtím podívat, jaký jsou na postavě a v tomto případě, v případě tohoto videa, i na serveru novinky. Protože jak možná ti nejpozornější z vás si všimli, tak jsem pozice 4. Většinou ta hra bývá jako zabugovaná, že občas tam ty pozice hází tak nějak random, takže může to být bug, ale v tomto případě to není pravda. A je to teda extrémně žavá zpráva, která se stala v průběhu dneška, podle mě tak jako 4 hodiny zpátky, a to je to, že Sir Hakan, alias vylepšovač redukčních statů, smazal svoji postavu, to tak vypadá, byl s náma v cechu, aktuálně už není ani v cechu a ani na serveru, takže to mě posunulo na pozici 4. Nemám z toho samozřejmě radost, jakože vím, že tady Sir Hakan hrál skoro možná úplně od začátku serveru a Boris to prostě po 11 letech smazal jakože bez udání důvodu takzvaně, nebo prostě bez jediného slova, což mě přijde trošku jako smutný, ale nerad bych, aby tohleto video jako začínalo, aby bylo v nějakým smutným duchu, jakože vzhledem k tomu, že Boris asi tak jako poslední jako několik let nepsal toho moc do chatu, tak byl to opravdu jakoby jenom důležitá postava v té topce, ale já jsem mu tak nějak jakoby, jako rozhodně jsem si s ním nějak nepsal nebo něco, ale zkrátka tak, prostě pozice 4, jako být v top 3 vypadá teďka docela reálně, ale Monkey Punky samozřejmě pořád jako jede šponu, takže budu ho muset nějak přetlačit ještě než začne fůze, a což teda jako furt nevím, kdy bude tady ohledně českých serverů, ale pár týdnů na to ještě mám, tak uvidíme, jestli se do té doby nějak ještě dokážu posunout, každopádně moje nová nejlepší pozice vlastně stabilně držená na S15, samozřejmě teda z tohohle toho důvodu dosažená, jinak bych byl pořád top 5 logicky. Tak, to byla jedna novinka, teďka se pojďme podívat na staty. Vidíte, že mám aktuálně už přes 250 000 inteligence, myslím, že jsme tam naklikali na posledním chillovým streamu. Aktuálně teda už 106 300 základů a výdrž teda 80 000. Dneska bych měl dostat achievement, tím pádem budeme mít přesně 80 000 výdrže, což je, taky se na to velmi těším samozřejmě. No a co se týče vylepšení itemů, tak tady samozřejmě už mám full 20, ale pomocníky už jsem vylepšil vlastně všechny itemy 8krát, kromě propláchlých zbraní pomocníků, logicky, protože nechci přicházet o krystaly. Každopádně ještě u mága jsem to dotlačil dokonce až na vylepšení 10, kromě zbraně, která je jenom vylepšena 9krát, takže už prostě, teď mi tady mám jako 13 krystalů, krásně mi to vyšlo, že jsem všechny itemy na mága vylepšil 10krát, kromě teda té zbraně. Takže už jsem prostě v tom stádiu, kdy fakt vylepšuju hodně itemy pomocníkům. Nevím, jestli zbraně jsou dobrý nápad, nebo tady ta konkrétní Markova zbraň, ale tam jako spálím jako pár krystalů, když bych ji pak měnil, takže to takový problém není. A samozřejmě teďka budu chtít dát, bude vlastně elevátor, že jo, v listopadu, takže po elevátoru ideálně mít na Varovi i na Kunigundě už vylepšený itemy taky 10krát, kromě zbraní samozřejmě, takže to by bylo krásný. Jinak další mechanika, nebo vlastně poslední mechanika, která mi tady ještě chybí, pokud nepočítám podzemka stinnýho dia, stinnýho Fidgeta tady dneska a Monster Grotto, tak je důl nad drahokami, který teda už to tlačím očima hoši, abych tam byl na týstovce a bude to brzo, takže myslím si, že tak jako vychází to, že koncem ledna bych to měl být dostavený, takže to už pak bude vlastně celý podsvětí a pevnost kompletně vlastně dodělaný, tady teďka beru nějakých 20 milionů goldů za hodinu ze zlatýho dolu, je to limitovaný prostě mým levelem, nikoliv už úrovní dolu. No a vlastně, co bychom ještě mohli udělat, na co teda schválně napište do komentářů, jestli na to zapomínáte denně nebo ne, tak pro mě to tady to vybírání odměn, ale vzhledem k tomu, že dneska nedosáhnu na goldy, tak to asi ani nebudu to, tak to ani nebudu hrotit, protože samozřejmě bych mohl jako hnedka vyhrát souboj holýma rukama, ale já si to jako když už to dodělám tak jako organicky, tak si tady konkrétně na S15 tady, kde jdu tu jakoby gold tryhard, tak si to jako vyberu tu odměnu, ale jako čistě jakoby z toho pohledu gold tryhardu se mi nevyplatí tady ty XPčka brát, protože to je hrozně moc XPček za hrozně málo goldů, ale samozřejmě když to jakoby splním normálně, prostě aniž bych se na to musel nějak jakoby nadřít, tak si to potom tu odměnu vyzvednu, ale hrozně na to zapomínám třeba na V45C a na EU5 se fakt
fakt zažívně zapomínat, ale myslím si, že už jednou se mi povedlo na EU5 se zapomenout, což mi mimochodem přivádí k myšlence, že se mi tady dívačka ptala na streamu, jestli se jakoby denní úkoly, splnění denního úkolu započítávají do speciálního agenta a vypadá to, že ne, protože já mám pořád 85 a když teda tady zase jsem na to dneska zapomněl, OK. Každopádně od toho streamu jsem udělal dvakrát denní úkol a nepohlo se to, takže vypadá to, že to mají teďka zabugovaný a když teďka vlastně nemůžete splnit tady ten achievement speciální agent, protože už nejsou ty klasický starý denní úkoly. Takže zajímavý bug, každopádně zpátky na S15, no a tím pádem co do toho hnedka můžeme pustit, to jsou všechny novinky, moc se toho tady už neděje, ale každopádně to, že jako jeden z top 5 hráčů smazal prostě po 11 letech postavu. Tyvo, nevím, kde se to stalo naposledy. Většina lidí tady na těch starých serverech spíš jako přestane hrát a propadnou se, ale že by někdo jako máznul postavu a tu pro mě někdo byl jako aktivní a fakt to ještě aktivně hrál, to se dlouho nestalo, fakt jako roky se to nestalo, takže fakt jako z té jako topky. Takže to mě teda hodně překvapilo dneska, ale jak říkám, a už jsem se k tomu myslím vyjádřil dostatečně a my se tady pojďme podívat na falešného fidgeta alias stinného fidgeta. Jak říkám, nemám absolutně tušení ze Sofetoolu, jaký tam jsou šance. Posledně byla 0,30, 0,35, něco takového. Od té doby jsem naklikal nějakou výdrž a nějakou inteligenci, takže takový komplexní zlepšení. Jen tady mrkneme tak nějak, jak ten souboj probíhá. Toho to byl zrovna jako velmi chabej pokus od Marka, ale tím, že by tady fakt jako měla být relativně velká šance na jeho zdolání, vidíte, že tady ten pokus nebyl jako nějak extra dobrý a i tak jsem mu prostě nenechal úplně moc, tak tady fakt jako pojedu pomaličku ty pokusy a rozhodně jakmile to třeba pomocníci stáhnou pod 5 miliard, tak si myslím, že jak jsem dal jako skoro samý kryty, ale fakt jako špatný roli, takže jako moc jsem ty kryty nevzal, ale jsem si skoro jistý, že 5 miliard, když jako pěkně zakrytuju, tak mu vzít na jako jenom já můžu, jako když můžu dát kritik poslední ranou za miliardu a 3/4, tak těch 5 miliard celkově by neměl být vůbec problém. Marek teďka zahnal úplnou nějakou brutalitu. Schválně si to jako přetočím. Hele, musíme si tady ten souboj užít, protože moc jich tady jako nebude takovýhle zajímavých, takže já se tady s dovolením podívám, co to tam ten Marek zandal. Když on to asi to nějaký 4 miliardy dal nebo něco takového. No, samý kryty zkrátka, ok, miliardový kryt, tak to actually nebylo zase taková výhra, ale připadalo mi, že jakoby vzal hrozný nesmysl. Což se nakonec nepotvrdilo. 5,2 miliardy, jak říkám, myslím si, že tam ta šance je, nebo že bych tohleto vzít mohl, ale samozřejmě ne, když nakoupím jako brutální krytky. A uvidíme, hele. Dneska si ten souboj jdu užít, protože je to mák proti mágovi, to jsou prostě krásný, zajímavý souboje, jak říkám. Nebo to jsem to říkal i minule, že by tam ta šance měla být velká, nebo že jako neodejdu, dokud ho nezdolám, ale dneska to teda opravdu dodržím, protože nevím, co by mě mohlo od toho zastavit, leda, že by jako Sefetulus mě totálně diskrimovali tehdy minule, když jako si už minule říkali, že tam je taková šance, jako jedna ku třístům, tak nevím, jaká šance, jako teď je tam fakt třeba kolem 1%, a kdybych ho nedal na 1750 hubiček, tak už bych jako normálně tu stránku, kámo, zažaloval za šíření dezinformací normálně, protože viděli jste? Začal jsem na 8 miliardách a skončil na 5,5, takže přes 5 miliard dokonce můžu vzít, což je úplně bombastik. A ono je to jako fakt se není čemu divit, když tam padají takovýhle kryty. Bohužel teda ten závěr toho jako jednoho konkrétního souboje nebyl úplně optimální, takže nakonec vidět nepadl, ale já si to tady s ním velmi rád ještě pár minutek a pár houbiček užiju, protože jak říkám, takovýhle opět to bylo myslím přes 5 miliard, takovýhle vypečený souboj s stinným bossem se jen tak nevidí. Máme tady první pokus, kdy pomocníci vzali pod 5 miliard a já jsem to úplně zazdíl. V pořádku. Občas vezmu 5 miliard a občas nevezmu ani 2. To je jako, dává to docela prostor pro nějakou gambu, protože kdyby se fakt stalo, že pomocníci vezmou nějaký hrozný bomby rakety, třeba fakt na 4-3 miliardy a já bych to pak nedal, tak ne, že bych vypěnil, protože prostě vím, že ta hra si se mnou hraje, tohle je jedna z mála her, kde ne, že vyhrajete tu hru, ale ta hra si hraje s váma. Takže tak je potřeba k tomu přistupovat, já jsem na to už nalezen dneska. Pořádku. Byl bych rád, kdyby jako vítězný souboj byl takovej, že se tady na něj jako budem live koukat a budem fanit až do konce, takže to, že jsem to tam jako skipnul a nedal jsem ho, je pro mě vlastně dobrý. Tak. Nebo jakoby. Whatever. okej. Okay. Musím si na to dávat bacha, ty vole. Jakmile je tam prostě 5,5 miliardy, tak už to fakt smrdí, že by to tam mohlo padnout. Myslím si, že jako 5,2.
On hrozně záleží, no, jako. Hlavně na tom, jako je, kolik já dostanu k... A, ty kukos, tak jsem to úplně skipnul, to bych byl docela naštvaný, kdybych ho dal zrovna tenhle pokus. Hlavně záleží na tom, kolik já dostanu kritik a jak vlastně daleko v ten souboj zajde, protože pak tady tyhle tu ránu si myslím, že jsem mohl dát klidně 2 miliardy. To byla vlastně moje poslední rána, bez toho, aniž bych dostal jakýkoliv jako jeden kritik. A myslím si, že tam už ty damage, to problém jako s tím rozstylem, který mám, můžou být fakt jako přísný. Tady jsem bohužel bídně umřel, myslím si, že bych to nepřežil ani kdyby to nebyl kritik, takže nemůžu na tohle to brečet, ale to je v pořádku, jako máme čas, pořád do něj padlo jenom nějakých jako pár desítek houbiček, teďka jsem se zase trošku mi zatrnulo, že bych ho mohl dát takhle jako na skipnutý pokus, což bych fakt nerad, fakt bych se jako, a ty kokos. Tam musel přijít nějaký úplně brutálně velký kryt na konci, protože jsem už ten jako pokus odpískal a najednou už bylo fakt jako třeba, nevím, 300 mega nebo něco takového tam svítilo, možná 200, ale fakt jsem se jako nestihl, jsem to zaregistroval, ty kokos. Nejlepší pokus zatím od pomocníků a přesně jak jsem predikoval, úplně jsem to zazdíl, to se mi úplně bylo jasný, že tohle se stane. VAR za skoro 3 miliardy, hezky pěkně. Mak ty vole. Poslední kritik ještě chyběl, ale i tak ten Marek vzal jako totální bomby. Takže jako, myslím si, že potenciálu tam máme jak svině. Takže perfektní potenciál, ne? Když mě Lukvias normálně poslal, že se Pstruh, pokud si máme, to je Pstruha reakčního youtubera, jak se teďka vrátil na YouTube, teda streamuje, netočí videa. A je to totál, úplně se zapomněl, že mi něco v tom životě chybělo a tohle přesně bylo ono, takže pokud bych tady jako začal perlit s výrazama typu perfektní potenciál a takovýhle kraviny, samozřejmě z fyzikálního hlediska, tak protože jsem teďka utopil 4 hodiny svého času v reakcích, ale nebojte, dělal jsem mu toho i produktivní věci, takže to máme jako, já teďka konzumuju hrozně moc kontentu, ale vyloženě jako kulisu k různým věcem, protože víš co, staráš se o celou domácnost, musíš vařit, prat, uklízet všechno a není nic lepšího, než si k tomu pustit pořádně nakrknutou reakci, když to mám říct slušně. Takže takový tip pro vás, pokud jste solty, pokud máte někdy solty náladu, tak dobrá věc, ještě se trošku posolit navíc. Tak, 5 miliard opět. A ty vole. No, jako, no, jsem schopný vzít těch 5 miliard, ale fakt to musí jako si sednout, no. Hrozně, ty kokos, jako, no. On mi fakt těma kritikama zredukuje polovinu mých soubojů, teda polovinu mých útoků, což samozřejmě jako dává smysl, když kritik je dvojnásobná jeho náhou. OK, pomocníci evidentně pořád umí zabrat, ale kamo, já jako fakt synchronizovat to, prostě pomocníky zároveň se mnou, to jako, zatím nám to úplně jako nefunguje. Myslím si, že je pomaličku čas, aby to trošku začalo lícovat, hoši, aby nám to takzvaně lepilo, protože jako individuální výkon dobrý, ale prostě ta koncovka tomu chybí, víš co, když jako použijeme trošku sportovní terminologii. No, jako myslím si, že 1,6 miliardy kritik byl by to jako jeden z těch největších rolů, který jako vůbec můžu hodit, ale myslím si, že jako byl na skladě, byl skladem, jo, protože jako nedoraz, ty vole, o 3 miliony, vážně? Říkám, ta hra se s váma hraje prostě, vy jste jenom loutka té hry. To byl tak hezký kryt nakonec, bohužel, ještě si musíme chvilku počítat, 4,3 miliardy. Kámo, hrozně tam hloupo, buď pomocníci. Dobře, pojď, ty vole! Kámo, tak to už bylo tak strašně blízko, přitom tak strašně daleko. Bych přežil, to by mi možná stačilo. No, normální rana by mě asi nestačila, ale jakýkoliv průměrný kritik by rozhodně stačil. No, to jako bohužel 2,3 miliardy na kryt si myslím, že úplně... Na takovým perfektním potenciálu ještě nejsem, abych tam dával takový šlupky, každopádně 5,5 miliard, no, jsem dostal kritik, ale zas to bylo blízko, já se fakt bojím, že to tam prostě bude kolem těch 5 miliard, já si řeknu, a už je to v háji a pak tam pošlu 2 miliardový kryty nakonec a úplně ten souboj otočím, to bych opravdu nerad. No, jako 4,5 miliardy, padá to tam relativně často, ale jak jako vidíte, jak říkám, tak prostě jako synchronizovat to, aby se nám to takhle jako sešlo, to se nám zatím úplně daří. Tak, miliardovej, krásný, pojď ještě, škoda, kdyby tam nepadl ten kritik, nebo kdyby tam padl můj kritik a ještě jsem přešel ránu, bylo by to hratelný, ale jako kdyby jsou chyby, a kdyby se tady v této hře jako vůbec nehraje, a ty koko, zase 7 milionů prostě,
Nějaký fakt jako 5, 7, maximálně 10 milionů HPček mě jako drží od toho, aby každý z těch jako pokusů, nebo už tak 5 pokusů bylo, kdy jsem fakt jako umřel o pár milionů HPček a byl prostě na jeden kritik trajer, no, akorát prostě jsem se k němu už nedostal. 6,5 miliardy, brácho. Hele, teďka mám jako pomocníky úplně vypnutý, ty vole. Několik jako pokusů do sebou, absolutně jako naprostá bída. Tlučená snouzí, 7,5, ok. 5,5. Kucí! Hlavně Kuníku, no, jakože vím, že teďka hlavní MVP z pomocníku je Marek, ale nezaspali se trošku? Já to teda natáčím jako trochu pozdě večer, jo, takže by si stačili spát, tak jako stačilo říct, já jsem mohl počkat do zítra s tím natáčením, není problém. OK. Pomocník máme asi teda vyplý, no, nedá se svítit. Jak říkám, odhadem ta šance mohla být něco kolem 1% a už jsme v tom za 100 houbiček a pořád nic, ale samozřejmě byly tam pár jako vypečených pokusů, kdy už ten frajer prostě měl padnout, akorát hra si řekla, že bude skemovat, což je samozřejmě v pořádku, protože já jsem rád, když vy jako vidíte, jak ta, ne že trpím, já si to dneska si to výjimečně užívám, ale občas i jako trpět na to video jako není úplně špatný, protože jako vy pak projevíte soucit, že jo. Použijte ten creator code k display a já jsem pak už to takový utrpení není. Oho, let's go, 3,9 miliardy, prosím, ty to vypadá dobře, ještě, doklepí to, ježiš, to je retard. On to prostě neudělá ten poslední krok, vole, stačilo přežít tu ránu, vole. Kámo, kolik už tady těch 3 miliardových pokusů jsem spálil, jaj bože můj. Tady vidím velký špatný, hej kucí, nemohli by se tam ty pokusy jázet jako častěji, mě to docela baví komentovat, ale pak tam je hrozně moc těch 5,5 miliardových pokusů, který já jako se bojím, že zdolám, nebo že to zrovna padne a nechci teda úplně přeskočit, ale tady tyhle ty, který jsou vyšpekulovaný jako líp, tak ty mě baví víc, no, co si budem. Jako jakmile už pomocníci vezmou na 3,5 miliardy, tak už to už jako skoro vždycky to zavání jako, že to je aspoň těsný. O, ano, prosím. Ne, jsou malý kryty, kámo, hrozně malý kryty. To si člověk tak pořídí, vole, zbraň s 2,5násobným rozptylem, aby mu tam pak fakt padaly ty malý rozptyly, víš co. Já už tady se předpínám do toho, do té fáze, kdy už bych měl být konzistentní. Kugy konzistentní mák, takže už budu hledat, tyjo, zbraň bez rozptyl. Yes! Kámo, taková série krytů, nice, tak tohle se mi hodně líbilo, opět, teďka jsem byl na správné straně a opět milionů HPček jsem to přežil, let's go boys, po dvou letech necelých, další skrývost dole, vidisky hospodu dvojníků ve stínem světě a takticky, už nám tady zbývá jenom stinný Zeus, já teda doufám, že se vám minule, ty vůbec, počkej, to jako, Za takovýhle, ale můžete jako rozebírat prsteny nebudeme, to jako vůbec, 1000 krystalů se hodí. Pojďme se teda podívat, jak to, počkej, tak, uložit, ano, přesně tak, Hades, v pořádku. Doufám, že jsem vám ukazoval, jak jsem zval Hadese, myslím, že v minulém videu, ale kdyby náhodou ne, tak padl na první pokus, Queen Gunda prostě, chtěl jsem ho tady do tohoto videa, abych zdolal dvě podzemka v jednom videu, ale Queen Gunda prostě řekla, že na free pokus to padne, takže Fidgeta už jsem na free pokus radši neskoušel. Pojďme se podívat zpětně na celý tento souboj. Varvat za nějaké 2,5 miliardy, to bylo velmi pěkný, Mák, ty kokos, Mák byl takový jako sou. Nějaký 3,5 miliardy nebo kolik to vzal jako hezký, ale rozhodně mohl mít rozhodně ještě vyšší potenciál, mohl být na vyšším potenciálu. Každopádně já jsem tady to ukončil krásnýma kritikama, nebyl tam žádný, že který bychom se tady úplně posadili na zadek, nebyl to žádný jako miliarda půl a víc. Ale těch kritiků tam fakt padlo hodně za sebou a to nám naštěstí stačilo. Takže posunuli jsme se zase o kousek blíž levelu 599, respektive 600 a zdolávání stěnýho dia. Můžeme se tady 4 epický houbičky, jak to dneska zaokrouhlíme, podívat, jak tady stěnýho dia dáváme, nebo spíš nedáváme. Je nutno podotknout, že myslím, že já s Markem teďka máme proti němu špatnou runu, takže než by to udělalo velký rozdíl, ale o trošku líp, jako nejsem na tom zase až tak špatně, ale jsem na tom hodně špatně. Každopádně, co se týče skinnýho dia, tak toho bych měl bych na něj mít určitě už nějakou, jakoby, řekněme, trochu hratelnou šanci, a tím myslím jako 0,1% na, no možná 0,2%,
na 150 tisících základech inteligence. Teďka plánuji jet jenom inteligenci, protože kolik mám frajer, tak to nebude zaokrouhlený. Frajer má, ok, 250 tisíc inteligence, takže já teďka vlastně, tím, že já zvyšuju svoji inteligenci, tak jemu redukuju 50% damage, teda houby. Moment. Ne, naopak. Počkej. Tyba, tak jsem se úplně zasekal, jak to s těma redukcema funguje. Já mám víc inteligence než on, takže on mě redukuje méně damage. Já jemu redukuju 50, protože mám víc inteligence než on, ale on mě redukuje míň. To znamená, že tím, že já vylepšuju inteligenci, tak jednak zvětšuju svůj damage, ale jednak ještě efektivně zmenšuju jeho damage. Takže pro mě teďka brutálně důležitý je inteligenci. Samozřejmě to platí jenom pro mě a mága. Uberta a Kunigundy tady tohle se neplatí, protože těm se ekvivalentně vylepšuje obratnost a síla. Ale u mě to takhle platí. Těch 200 tisíc, 205 tisíc výdrže, půl miliardy HPček pro mága je úplně ideální počet na to, abych toho Diaz dolal. Takže teďka už jde mi fakt jenom o tu inteligenci, kterou prostě jednak zvýším sobě damage a jednak zároveň redukuju jeho damage vůči mně a vůči Markovi, což přesně to je to, co potřebuju, protože fakt si myslím, že tady Marek a já budeme MVP. Marek má teďka krásnou zbraň s velkým rozstylem. Uvidíme, jestli do té doby najdu i nějakou jako legendární s podobným rozstylem. To bych samozřejmě nasadil na sebe, ale jakože teďka, když vlastně celý rok budu parat dvě zbraně, protože budu přidávat ty nové zbraně do těch setů legendárních, tak by teoreticky mohlo být jako z čeho vybírat ještě. Uvidíme, každopádně fokus to bude na mě, no a teoreticky, já fakt teďka nevím, jak tam ty šance jsou, zase říkám, nechci těmi se tools úplně věřit. Každopádně stop, jako průměrně udělám 6000, možná něco málo přes 6000 statů za měsíc, takže to vychází za nějakých 7 měsíců. Což je někdy květen nebo něco takového, konec května, bychom mohli stínního dia zdolat. Úplně ideálně, abych to chtěl zvládnout třeba ještě o měsíc dřív, protože v tom dubnu, jako kolem Velikonoc a po Velikonocích většinou ohledně té hry bývá relativně hype, nevím čím to je. Čekal bych, že to spíš bude třeba jako v zimě, kolem Vánoc, leden, únor, ale je to vždycky jako fakt Velikonoce i velikonoční třeba streamy z legendárního podzemka bývají většinou jakoby prostě hodně navštěvovaný, takže bych ideálně to tam tak nějak, jako Velikonoce jsou na začátku dubna, příští rok, takže to určitě nestíhám, ale tím koncem dubna bych to tak jako chtěl už jako začít zkoušet, ale jak říkám, bude záležet na tom, jestli po cestě najdu nějaký jako fajn zbraně s luxusníma rozptylama. Tady na toho dia to bude fakt jako hodně platit, protože tam prostě to nebude jak dneska, že toho zlám na stohu, já ho budu zkoušet prostě s šancí třeba 0,1% něco takového, aby to fakt jako byl boj podobnej, jako když jsme zdolávali na na levelu 499 Voldemorta a Mrtvomacka. Prostě chci, aby to bylo epický, ale zároveň to potřebuji nějak dobře natajmovat, abych byl v té době už level 599, zároveň s tím jakoby s DM zdolal level 600 a rovnou bych v tom videu ideálně chtěl odemknout Monster Grotto a myslím si, že bych tam měl mít šanci zdolat i toho prvního. Ale to by bylo jako, to je ideální konstelace, vůbec nevím, jak to budu, jak to zvládnu jako načasovat. Fakt nerad bych udělal to, že bych si řekl, OK, dám ho se základem statu 140 tisíc, vlastně natajmoval si tam ten level 599, měl třeba 2000 hub a prostě nedal ho na 2000 hub s šancí 0,1%, jo, tak tohle nechci, aby se stalo, radši na něj půjdu trošku, no rozhodně budu chtít mít jako třeba dvoj až trojnásobný větší budget hub, než kolik bych jakoby teoreticky potřeboval, protože jak říkám, ta Sisyphe tools jsou teďka nějaký broken a možná i dám hodně jako na intuici, že ho budu zkoušet na fake pokusy a jakmile prostě postupně uvidím, že to zlepšuje, tak pak ho zkoušet přestanu a odhadem třeba počkám ještě 2 měsíce a pak bychom se do něj opřeli. To jako kdybych dal stínýho dia na free pokus, tak by mě asi praskla CFka, ale to se určitě nestane, zatím mi to vždycky tak tady ty velký momenty hezky vycházely a věřím, že tady tímhletím to úplně spečetíme. Neříkám, že potom samozřejmě pojedu na S15 dál, to jako vůbec, jakože by to byl nějaký konec, to vůbec ne, ale jakože zapečetit těch prvních 600 levelů, tady tímhletím myslím, že by to bylo velmi, velmi adekvátní a velmi pořádku. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, rozhodně mu dejte lajky, jako jak říkám, prostě zdolávání stínního bossa na levelu 590 se jen tak často nevidí, ale my ho uvidíme snad ještě za nějaký toho půl roku až 8 měsíců, takže na to už se teďka můžete těšit, já už se teďka jako natěšený jak svině, ale je potřeba k tomu ještě spoustu desítek a stovek dnů odjet tu prostě denní rutinu disciplinovaně, aby jsme pak byli připraveni a mohli zasadit zdrcující úder tomuto nejtěžšímu protivníkovi, kterýho jsem zatím potkal. Ještě jenom někomu na sledování, jenom pro ty, co vydrželi až do konce,
hodnocení Necromancera z beta serveru nebude, protože není prostě efektivní možnost, jak ho na tom beta serveru vyzkoušet a opravdu jakoby kvalifikovaně říct, jestli ta postava je dobrá nebo ne, nebo respektive jestli ta klása je dobrá nebo ne, takže na to prdím, než abych vám jako dával zavádějící informace, to vám radši nedám žádné informace. Každopádně ve středu stream, já pak odjíždím do Brna ve čtvrtek, ale v pátek vám ze svého dětského pokojíčku, dřív než jsem to předpokládal, tak budu zase točit z dětského pokojíčku svého, vám natočím EU5, kde vlastně budeme, už tady rozjíždím teďka extrémně rychle runy, protože už jsem překonal 10 duovigintilionů, takže předpokládám, že za ten týden v pátek, nebo za, jako v pátek teďka už budu mít aspoň šanci na nějakou maximální runu, takže si protočíme zbraň s aspoň tak třeba 55% runou a půjdeme tady zdolat vlastně poslední pozemka ještě před dungeon stopem, já samozřejmě už jako jeden dungeon stop, ale tady tyhle ty tři pozemka chci zdolat, protože si chci odemknout mazlíčka. Takže to je jenom takový krátký skok na závěr na EU5, abyste viděli moje plány. Středa stream, pátek video z EU5 a pak bude možná chvilku, si dám zase chvilku voraz, protože už se nám pomaličku, polhoučku blíží EU8. Bude to velký projekt, už teďka je se skoro full s lidma, kteří moje požadavky z videa splňují více jak dvojnásobně, nebo respektive o jeden vozík víc, než byly ty minimální požadavky, které jsem říkal v tom videu ohledně EU8. Takže si myslím, že to bude velký bordel a Němci se před náma jako můžou začít strachovat, protože tamhle, tady na tom serveru si myslím, že budeme velmi konkurenceschopní. Pokud ještě nejste na Discordu mým, tak v popisku videa odkaz a mrkněte, jaký jsou požadavky na EU8. Pokud chcete tryhardit nějaký nový server, tohle je nejlepší šance, jako budete mít minimálně v následujícím půl roce, možná i roce, možná i dvou letech, možná nejlepší šance už jako navždy, protože budu tam já, budu tam longterm a na žádný další server už longterm nepůjdu, tak jak jsem říkal v tom videu, takže se na něj když tak běžte podívat. Děkuju moc, mějte se krásně a zatím čau.